Lucie Borhiová vyrazila do luxusní Dubaje a splnila tam sen. Jak bojuje manželka Jiřího Krampola po návratu z nemocnice s nechutenstvím? Krampolovi promluvili o těžké zkoušce. Extrémní zákroky na klinikách estetické medicíny. Trendem jsou úpravy intimních partií. Právě teď vystoupáme ke hvězdám. Lucie Borhiová vyrazila do luxusní Dubaje, ale nejela tam sama. Vzala sebou manžele, kteří už 30 let pečují o těžce postiženého syna Honzíka a nemají na sebe moc času. Proto jsme jim ho dopřáli a splnili jim sen. Manželé Krampolovi mají za sebou těžké chvíle. Hanku teprve nedávno propustili z nemocnice, kde byla několik týdnů. Nejedla, byla vyhublá na kost. Teď se snaží vrátit do normálního života. Jak jsme se sami přesvědčili, s jídlem má stále problémy. Když se snažila sníst polévku, bojovala s každou lžící. Nejvýdělečnější dívčí skupina všech dob Spice Girls by měla v červnu opět ovládnout pódia, i když bez Victorie Beckham. Jenže děvčata se zase hádají a tak těžko říct, jak to dopadne. Jak jsou na tom další kapely, kvůli kterým v 90. letech hromadně omdlévaly faninky? A pokračujeme soutěží. Čtyři z vás dnes mohou vyhrát sadu na velmi citlivou pleť a sadu přípravků na opalování Sun Protect v celkové hodnotě 2 500 korun od společnosti Syncair. Soutěžní otázka zní, které ze zpěvaček Spice Girls se říkalo Posh Spice. A teď ještě krátké shrnutí toho, co přinesl uplynulý týden ve světě showbiznisu. Tady je. Josef Zíma, zpěváka, taky princ Radovan z pohádky Princezna se zlatou hvězdou na čele, je zase plný elánu. Na konci minulého roku byl dlouho v nemocnici a hrozilo, že přijde o nohu. Bál se, že se domů už nevrátí. Teď už má ale zase velké plány. Co všechno si dnes můžete nechat upravit na těle? Budete se divit, co je teď na klinikách estetické medicíny v kurzu. Trendem jsou úpravy intimních partií a chodí na ně jak ženy, tak muži. Neuvěříte, co teď frčí. Oblečení z listů ananasu nebo třeba mořských řas, a taková je i nová kolekce H&M. Zajímalo nás, jak takové ekologické kousky budou vypadat. A tak jsme se na ně vyrazili podívat. A na závěr ještě informace pro soutěžící. Výherce dnešní soutěže o sadu na velmi citlivou pleť a sadu při opalování Sun Protect od společnosti Syncair najdete na stránkách nova.cz. Dnešní život ve hvězdách je u konce. Hezký zbytek večera a na viděnou zase ve čtvrtek.